Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Kingdom to Crowns DLC Northlands. Tak jo, no, kde jsme tady? Na třetím ostrově, jsme tady na třetím. A budeme se rozšířovat, já nevím, co je to? Kolik je hodin? Víte někdo, kolik je hodin? Máte někdo hodinky? Dělej, stav to, dělej, není čas. Není čas, ztrácet čas. Tak, musíme rychle nabrat věci. Že takhle, vy jste to postavili, jste rychlíci, teda to, tak další. Tohle to se dá nějak využít? Ne, to jsou prostě tady šutry nějaký, ok. Hoši tady postavili šutry nějací před náma a potřebujeme postavit tady další hradbu, to stihnete ještě určitě, jste dva tady šikovný. Tak dobrá, takže vpravo jsme se rozšířili nějak. Teď jdeme doleva se podívat, jak to tady je, vezmeme si tady borce, zaplatíme, hele, já už něco zaplatím tomu. Nebo nezaplatím, počkej, sakra, nechci. Chci zaplatit tohle. A on mi to zlepší, nezlepší, ok, dobrý, fuj. Už jsem myslel, že mi to zlepší hradby, ale... Ježiš, tady mám jenom dvě, jo. Že mi to zlepší hradby, ale nezlepší. Takže... Počkej, jsou tam stavaři? Tady nejsou stavaři, jsou tady stavaři. A to nestihneme už teďka vylepšit. A to je hlavně strašně daleko až tady. Možná to stihnete pokácet ještě, je mlha nějaká. Jednoho tam vyšleme. Bude daleko, a on je rychlej. Dobrá. Tady to musíme ubránit, tam máme aspoň víc zdí, tak to je fajn. S lidma tady bude problém, tady bude velký problém s lidma na tomhle ostrově. Máme i málo lovců, tady máme dva, nebo kolik. No. Tady máme jenom dva. Peněz máme docela dost, tak jako teďka není zase tak hrozný. Takže... Rychle doleva, abychom tam případně připravili uvítání pro ty zmetky chamtivý. Já se ještě najím. Tak. A když tak to tady podpálíme celý strom. Já vám se to musí double, ok. Tak. Ty by měli hořet hoši. Au! On hořil jenom jeden, oni měli mezi sebou velký rozestupy. A on od něho chytl další, ok. Nebo furt to byl ten, co hořel. Ale ono jich je málo, tak to je dobrý. Ono jich do útoku moc nejde. Ty se mi ty veverky tady furt pobíhají v noci, to je... Rozhodně zajímavé. No ale co není zajímavé a co mě štve, je... Že tu není žádná zeď normálně, kterou můžu postavit. To je mega daleko, jako. Tady je až tohle co myslím, že je tady. No to je hrozný, ale. No, ono to je, totiž já budu muset vyslat asi odsaď útok. No, já budu muset vyslat, počkej, zkusíme doleva ještě za ten portál, když už jsme tady. A já budu muset vyslat tady útok doleva. Na ten portál. Ne, už se dostáváme moc daleko, to se mi nelíbí. Ale potřebujeme ty lidi, ok, dál nejdu. Protože ten kůj se unaví a tady není žádná mítina, na který bych se mohl... napást, takže jedeme zpět. Vydrží docela dlouho, jo, ale ne úplně nějak nekonečně dlouho samozřejmě, ale má dobrou výdrž, no. Dobrá výdrž to je teda, takže to najes se, kácet další stromy asi teďka, no když už jste tady, tak to pojďte pokácet, ale asi to nemá vyložit nějaký extra smysl. Protože tady není žádná zeď, kterou bychom mohli postavit, takže ty rytíře odsaď budu muset poslat typu jako do útoku. Vy dva stavaři pojďte stavit lepší hradby, tady to musíme vyupgradovat teda. Pane...
bankéř. Vám dám nějaký peníze. A tady mám 3 zdi jenom. Ok, já myslím, že tady mám víc. To není zase taková sláva. Oh, oni mi jednu zničili, aha, proto jsem měl víc. Jaj. Dobrá. No lověj ve velkým tady, hoši. Já bych je poslal vykácet, ale já nemůžu, protože tam upgradujou zdivo. A tihle... Hej? Já nemám stavaře. Ty budeš stavař. Ty dva se tady flákaj. A ti dva stavěli a... Vy dva pojďte okamžitě dodělat tohle. Tak, a ty půjdeš lučišník. Ty mi vysol prachy. A mazej zpátky. Tak, s lidma bude problém. To je jasný, no. A jak to tak bývá v tělen z těch... Že to opravený? Ty vole, oni to možná ani nestínou opravit, ne? Tady zapálíme. Zapálíme tady obranu. A ten borec nejde dál. Je, ono to nevydrží tak dlouho. Ok, škoda. Jsem myslel, že to vydrží trošku díl ten oheň. To budu muset... dávat... dříve. Tak jo, pojďme tady zadat vykácení. Vykácení... by tady měli co dělat. Dobrá. Tady máme... Kde je nějaký tábor s lidma? Asi nikde, co? Tady se najíme. A pojďme se podívat, kde je tady tábor s lidma. Tady je tábor s lidma. To jsme našli. Ale je tu nějaká logická hádanka. Čím je zaplatit? Jo, a tamhle ty dva jsou červený. A když to zaplatím, ono to otočí jakoby. A když zaplatím znova... Tak to musím otočit ještě jednou. A když to zaplatím znova, tak jsem úplně bez peněz, ty vole. A je to všechno. Wow. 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 Oh! Torvo kladivo. Wow. Jako fakt, to mám, to je ta zbraň, o které mi spoilovali v komentářích místní děti. Co to dělá? Jak to funguje? Au, bouř, au, au, au. Sorry, pardon, pardon, zvířátka. Ups. OK. A... to asi nemůžu používat hnedka po sobě, ne, nemůžu, ok, to musím chvilku počkat, ještě budu zase použít, nebo to musím někde nabít? Co to má, ty vole, USB-Cčko, nebo? To, ne, to bude vyšší lightning, že? To bude být nabíjení lightning. Sakra, nemám adaptér na to. Ok, dobrá. Tak jo, to je zajímavý, ty jo. Stavaři, můžete to tady vylepšit ještě, děkuji. Máme dva joudy. Lučišník a... Jo, a tady vypadá, že jsme v loji. OK. Tohle já už nestínu opravit, ale... Tohle já už nestínu opravit. Takže to musíme tady ubránit. To musíme tady ubránit. Ne, moc peněz. S tím, co máme... Já nevím, jestli rytíře nebo stavaře. Jako potřebujeme rytíře. Tak se bude rytíř. Ale nemám lučišníky pro tebe. Tak a my je tady můžeme podpálit a... taky je můžeme... uškvařit bleskama. Oh, oh, ještě žijou, ok. Tak to je masakr.
OK. Ty vole. Tak to si říkám, že budou muset jako asi upgradeovat ty předchozí DLCčka, nebo když tady teda přidali tohle. Tady mě teda fakt vadí to, že já nemám tady kde postavit, že já tady nemám žádnou zeď, já musím zničit ten portál. Jenže já nemám lučišníky na zničení toho portálu. Potřebujeme ty? Potřebujeme štíty, že jo, pro lučišníky. Ty mi to taky zase zbourali. Jezuskote, vy mi to furt bouráte, vy chamtivosti. To je hrozný s váma. Naval prachy. Všichni navalte prachy. To moc nemáte teda. To vám teda povím. Oh ne, tady je kritická chyba normálně zase ve hře. Tohle to je nesmysl. Já jsem měl dva stavaře, co stavěli tady. Tu, nebo opravovali tu zeď. A já jsem dal naverbovat vlevo berserkra. A to na to běží stavaři, že jo, se štítama. No jenže oni problém je, že dáte jednoho berserkra naverbovat a oni běží všichni stavaři z celé mapy běžej. A je to závod, kdo tam bude první. A je jedno, jestli něco dělají nebo ne, což je jako nesmysl. To je velký nesmysl. No. Bráno. Pojďte opravit ty tohle z toho. Tak, já bych potřeboval, takže co potřebujeme, no? Zničit portál asi vlevo, nebo já nevím. Já ani na levý, ani na pravý straně nemám už zdi teďka, nemůžu postavit další. Takže to je velký špatný. Takže půjdeme zničit vlevo portál ráno. A no, ten nám uvolní zase trošku místa. Jesus. Co je naživu? Palte! Útok! Napravo, sakra, tam jsou taky. Dobíte mi někdo kladivo. Nemá někdo nabíječku. Prčic, nestíhám objíždět. Nestíhám takhle objíždět všechny ty. Obě ty strany. Nestíhám objíždět. Tak a my potřebujeme zautočit teda, já nevím jestli zautočíme, zautočíme asi s tím co máme no. Eins, zwei, a to je dost, to jsou 3 a 3, my si je rozdělili nějak, lučišníci měli být 4 a 4, ne? Vůbec si to je jinak teďka už. No, takže tak, útok a pak zpět rychle, tam to bude opravený. Snad to ubráníme no. A to já tady nevidím zase žádnou zeď nikde. Mimochodem. Až tady. Až tady vidím zeď. To je špatné. To je za tady na ty drahokamy. Hej, Thorové. My to tady ubránějí, hoši. Dobrá. Musím tady dřepět? Asi úplně ne, co? Ale co lepšího já mám na práci teďka. Protože lidičky verbovat, ty jsou až za tímhle portálem, to nebude dobrý nápad tam mít teďka. A další lidičky jsou až za tím portálem napravo, což už nestíhám a taky to nebude dobrý nápad tam mít teďka. Takže jo. Musíme asi tady se trvat trošku. Uvidíme, co z toho bude. Uvidíme, odkud na nás zautočí, no, protože jestli na mě zautočí zleva. To je špatný, jako já mám jenom dvě zdi vlevo. 3 zdi vpravo, 2 zdi vlevo. Dobrý, no, tak portál zničen.
Děj se vůle boží. Teď. Pojď sem. Dík. Máme tady berserkra na téhle straně aspoň. Dva rytíře. To je taky jako docela dobrá síla, ne? Tady jedna, dva, tři zdi. No. To se taky jako asi dá. Já bych to taky chtěl berserkra, ale tady mi to žádného neudělalo. Musíme se jít podívat. Jestli třeba neútočí tady. Abychom je překvapili. Našlo vydržet ještě díl na ten oheň. Oni se zapalují od sebe navzájem, to je dobrý. Na toho jednoho chudáka nebudu plítvat hromy blesky. Já nevím, jestli tohle je teda odplata za ten portál, vypadá, že jo, protože noční útoky už ty mají, noční útočníci mají normálně helmy, že jo. A ten, tyhle neměli, to byly obyč. OK, tak to bylo jednoduché zničení. Ono, dřív to bylo vždycky hardcore, to zničení toho portálu, ale přijde mi, že to jako víc přidali víc jako úrovní obtížností, nebo jako víc to scalujou, jo? Že ten první není zas takovej jako hrozný jako ty další. Že první portál zničený, to je pohodička, druhý, no to už, to už není taková pohodička, třetí. No, třetí, kamaráde, tak to s Bohem, no. A já se teďka nedostanu pro verbování nových lidí. A tady tyhle zti, ty jsou teda, tady já nemám zeď další, tak taky špatný. Jeden útok jde zleva, my pojedeme rychle doprava, podívat se, protože tady tam jsem to zapálil, tak tady bychom se mohli ubránit s tím množstvím jako lidí, co máme vlevo a vpravo. Shit. Zabili jsme je ještě. Nestihli to všechno uníst pryč, ale zničili mi zase tu zeď, to je na prd. Jo, pojďme rychle doprava. Naverbovat lidi. Potřebujeme naverbovat nové lidi. A tady je to vykácený celý už teda. OK. Tady je věž, farma, hermit, super. A zeď? Nope. Tady je zeď, místo tohohle. Skvělý, takže já si musím zničit chudáka obchodníka. Hele, nemáte nějaký peníze? Dík. Máte. Já si myslel. To je výborný. Ach jo. My máme Thor, nám poskytl svoji sílu, doufám, že ta síla není omezená. Tady jsou dva tábory, tak vy jste teda pěkný šupáci tady. Že mi poskytl svoji sílu neomezenou a ne, že to má jenom určitý počet nábojů. A že další se budou muset dokoupit. Nějakým DLCčku. DLCčko pro DLCčko, tak to už by bylo dobrý bordel normálně, to už. Obávám se ale, že mnoho hráčů by to stejně přijalo a nevadilo by jim to ve výsledku. No jo. Tak, peněz máme hodně, dobrá. Čtyři noví lidi jdou, to je taky super. Ale nemáme zdi, no, to je typogo. A já nemůžu furt upgradeovat lepší zdi. Tady můžeme začít farmu asi nějakou dělat, že jo, to by se taky se hodilo, máme léto. Takže takhle. Bankéře bych potřeboval, aby mi vylez, ale ten nevyleze, ten se bojí. Srap jeden. No, možná jsem chtěl farmáře nějakýho, asi, že jo. Asi jo. Asi to chtěl farmáře.
Přemýšlím, jestli tady nepostavit věž, ale tím pádem se připravím o dalšího lovce, takže to bude zase méně peněz. No. Asi ne úplně. Zlepšete to, Hoši, ještě na tu lepší farmu, děkuju. Tak, ty máš život. Ne, chtěl si penízek, ok, jeden penízek. Tady pomůžeme teďka. Zapálíme, když tak příchozí šmejdy. Běžte, utíkejte. Ty vole, už jsou za váma. Dobrá, tak jsme trošku aspoň zpomalili. Trošku jsme jim něco udělali. A teď pojďme vlevo. Doleva pomoct, vypomoct, pomoct, vypomoct. Štíty musíme nový nakoupit taky. To je sakra masakr. Zvlášť, když jsou takhle na sebe nahňácaný. To je dobrý. To se mi líbí. Akorát to teda zvedá vlastně jakoby tu nutnost mojí přítomnosti na té čítané straně, že jo, což tohle bylo vždycky o tom, že já tam jako hrdina být ani nemusím, že tam prostě udělám ty věci, které se o to postarej za mne. Udělám tam věže, udělám tam zdi, udělám tam lidi, tam dám nějaký lučišník a takhle. Teď je to víc na tom hrdinovi, no. Se mi zdá. Tak. No, a bankéř nám zmizel. Nebo bankéř, obchodník. Tady bude moc vybudovat teda novou, tu, no, novou zeď, ale to je jedna jediná zeď tady, tyjo. Jedna jediná zeď a pak až tam úplně někde do háje a pak až další je tady. Před portálem, tak to asi těžko, ne? Ty vole. Je masakr. Proč sem jdete? Jo, jdete kácet vlastně. Jo, jsem blbej, jdete kácet. V pořádku. Nic jsem neřekl. Nemusíte se mít všichni, dva by to zvládli, ty vole. Za ten den. V pohodě úplně, v klidu. Ty tam ani jít nemusíš, ale. Ani se nesnaž, čiče. Co dál tedy můžeme dělat? Nejsem si jistý. Uložit peníze, ano. Uložit peníze jako tobě, myslím, ne, že mi je budeš dávat, ty joudo jeden. Zalezlej tam věčně. Tak. Já bych volil je doleva pro nový... nový lidičky, ale... To je daleko strašně a ten portál už bude aktivní. Nejspíš. Co? Jeden portál. To je most a druhý portál. Jo, mostek. A druhý již aktivní port, samozřejmě. To je daleko. Počkej, tady je. Hele, zeď. Jedna. A to je všechno. Ty vole, to jsou strašné mezery. To se mi nelíbí. Zemřete. Koroptve. Výborně, aspoň dva zlaťáky. Ach jo. Tak, tady mám jednoho jediného chudáka osamoceného lovce. Všichni ostatní se přidali k tomu rytířovi. Peníze nemám kam dát teďka aktuálně. Pojďme nakoupit nějaký štíty, ale ty tady jsou, koukám ještě. Nebo nejsou? Ne, jsou, čtyři tam jsou, asi to vypadá, že tam jsou. No to nevadí. Tak teď tam máme víc, budeme verbovat další lidi. Teď můžeme jít teoreticky, mně se vyplatí víc na pravou stranu, protože tam jsou dva tábory hnedka vedle sebe, že jo, než jet na levou stranu kvůli dvěma lidem. Radši pojedu na pravou kvůli čtyřem lidem, takže to je samozřejmě výhodnější. No, jo. Stavaři doufám už odešli domů. Ani ne. Jesus. Ok, kladivo mi tady nechali naštěstí, ok.
Oh, tam ještě bodal dosadu. Ty stavaři, když je pošlete moc daleko, tak oni nestínou uprchnout. No. Má smysl tohle, co tady stavět teďka aktuálně? Nejsem si jistý. Asi jo. Postavíme to a vyšleme útok hnedka. A naverbujeme lidi tady. No, ale musíme se ubránit teda nalevo zase. To bude jaký masakr. Kolik je tady lidí už? Výborně, 4 noví lidi, paráda. Aspoň dobrý tohle. Můžu já útočit tím kladivem na ten portál? To zkusíme pak. To pak zkusíme. Tak, postaveno. Výborně. Ale potřebujeme další. Další úrovně. A já nemůžu útočit, protože já nemám... Jo, kurňa, to možná ještě nezautočíme tady odsaď. Já potřebuju 2 rytíře, já tady mám jenom jednoho na téhle straně, myslím, že jo. A na druhého nemám lidi, respektive lučišníky. Takže potřebujeme to takhle vylepšit. Je doleva. Naverbovat tam lučišníky. A rytíře. A štíty. Štíty tam jsou, dobrý. Ale ono to bude trvat, než oni tam dojdou všichni, to je to pitomí. Ježíš, koňů. Koňů! Dobrá, času je ale hodně už, takže my to tady utneme. Já dojedu naverbovat raz, 2, 3, jednoho doprava. A to vydáme peníze. Tady snad nepotřebujeme nic opravovat. Paráda, máte někdo nějaký prachy? Nemáte nikdo nic? Ty máš určitě prachy, dej to sem. Ano, ty máš spoustu peněz, ty jsi hodnej, ty jsi skvělej, jsi tady sám, užíváš si to, že jo, líbí se ti to, to je super. A jo, z tohohle videa je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kingdom 2 Crowns DLC Northlands a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.